kdybych vyšla hned. Bože můj králi, chci tě vyvyšovat. Bože můj králi, chci tě vyvyšovat. Ke všem dobrotivý, nede vším, co učinil, se slitovává. Chci tě vyvyšovat. Cítíš všechno, co žije. Chci tě vyvyšovat. V svých skutcích Hospodin je blízko všem, kteří volají k němu, všem, kdo ho volají opravdově. Chci tě vyvyšovat. Z Těvořice, obohacenou další hudebníky a zpěváky z různých končin našeho malebného Slezska a Moravy. Možná vás pan nám více řekne Aneška. A chtěl jsem jenom podotknout, že nejen ti, kdo běželi, tak běželi. A i ti, kdo neběželi, můžou běžet. Protože celý život je vlastně takový běh. A svatý Pavel to jednou tak v Biblii připodobňuje, že jsme jako závodníci a že máme doběhnout do cíle, k Bohu. A otec Jožka tam už doběhl a kdo chce běžet taky, tak si může taky uvědomit, že taky běžím. Máme tady aj takové placky, ta menší je za 20, ta větší za 30 a můžou to nosit i ti, kdo přímo neběželi. Ale taky běžíme životem vpřed. Je to namáhavé a stojí to za to. Vítejte, Schola z Těbořice. Dobrý večer, taky vás chci moc přivítat na tomto malém koncertu. A jsem ráda, že nás pozvali opět si zahrát, protože my se tak často nemůžeme setkat jakoby s našimi kamarády, se kterými jsme hráli v Odrách a minulý rok taky na Memoriálu. Takže je to taková pěkná příležitost se vidět. A chceme zahrát sobě, ale taky především vám. A chci vás vyzvat, abyste se přidali i vy zpěvem, pokud třeba budete ty písničky trošku aspoň znát. Tak určitě se nebojte, máte někde mezi sebou texty natištěné, takže se třeba k někomu jako vidívejte i přes rameno, kdybyste zrovna v ruce ten text neměli, protože asi nebyl vytištěn tolikrát, kolik vás tady je, což je super, že vás hodně. A nasledující píseň bude Můj Bože od skupiny Bethel. Skupina Bethel je brněnská kapela, která hraje asi tak 14 let a vydala už 3 CDčka. A následující píseň právě bude z posledního CD. A tam se zpívá Lípy voní u polní cesty, mezi nima muka Boží stojí. Vy, kteří jste běželi desítku,
tak jste určitě měli právě ty lípy a kapličku. A když to byla kaplička, nebyly to muka, tak možná pro některé samotný ten běh byly muka. Pro mě třeba určitě hlavně ke konci. Tady Klopeček, Barandovský. A tak poslouchejte, ten text je moc hezký. Bétel.
často já pocit mám, že když jdu, popítám mnohdy sám, toužím dát světu to, co nemám sám, ale proč málo znám toho, co by mi pomohlo rád, ale proč slovo chci, polikám, když se mě ptá, zda chci jít světem s ním, snad jsem ještě mladý, snad bojím se vstát. Člověče, životem svým netrap se, nebo všude, kam tě pošlu, tam půjdeš, co ti překážu, řekneš, neboj se, já budu s tebou. Měla mnohem společné s následující. Zpívalo se tam o strachu, o tom, že člověk se nemá bát. A ta další píseň se jmenuje Marie Magdalena. Je to o ženě, která spěchala po smrti Pána Ježíše ke hrobu a hrob nalezla prázdný a strašně se bála, protože to pro ní bylo něco nového, něco nečekaného. Písnička Marie Magdalena je od skupiny Adorare. Thank you.
Následující píseň bude mít taková zvláštní slova. Je to vlastně prosba o vzetí z tohoto světa, o vzetí do výšin, aby člověk se díval na svět zhora. Pro někoho to může být výška, třeba pohled z balkónu, pro někoho o kousek víc nějakého kopečku nebo z vysokých hor, anebo třeba taky pohled z nebe. A my věříme, že tento pohled z nebe už zažívá otec Josef, a proto bychom tuto píseň mu rádi věnovali. Thank you.
zapomenu, co byl, buď dnes a včera, místo nepoznané. Jak otec Klement na úvodu mluvil o běhu, jakože prostě běh je po celý náš život a někam nás vede, tak tato písnička nebude o běhu, ale bude o putování. O putování jedné ženy, která se jmenovala Marie a spěchala za svou příbuznou Alžbětou, aby se jí pochlubila velmi radostnou zprávou, a to byla ta, že čekala miminko. Marie procházela krajem, prohlížela si přírodu, obdivovala úrodu. A v naší farnosti letos máme taky velkou úrodu. A to maminek, které buď jsou v očekávání miminka, anebo nedávno miminko porodili, tak právě jim chceme zaspívat tuto píseň. Zůstaneme. Máme tady spoustu dětí, tak se jich chci zeptat. Lauro třeba, Lauro, Barčo, Luci, Míšo. Kdo dneska slaví svátek? Ano, výborně, Laura to hádla. Jsou to všechny maminky a babičky? Tak právě pro vás, maminky, chceme vám za všechno moc poděkovat a popřát vám svátku. Vše dobré, touto písní můžete se přidat. Myslím, že ji budete znát. Je to taková nějaká asi dechovka, nebo nic podobného.
hodně, kdo by chtěl. Slova lásky.
protože je to hymna právě z tohoto setkání, tak to může být pro vás i pozvání na další setkání, které bude v Krakově v létě. Máme rok milosrdenství a možná, že ne všem se podaří zajet se do Říma, podívat se na památky, projít svatou bránou. Takže chceme vám touto písní taky přinést kousek takové atmosféry římské. Emanuel. Je to poslední píseň, tak se rovnou rozloučím. Chci moc poděkovat za to, že jste přišli se nás poslechnout, že jste se taky zpěvem zapojili. A přejeme krásný zážitek s Pavlem Helenem. Těšíme se na jeho koncert. Zbývá